Rok 1972 sebou přinesl plno zajímavých věcí. Ve Spojených státech začaly do řad FBI konečně přijímat ženy, Apollo 17 se úspěšně vrátilo na Zemi a Mnichov hostil letní olympijské hry. U nás ovládla filmová plátna rozverná čarodějka Saxana, která se v lidském světě snažila najít babské ucho a udělat si z něj silný vývar. Představovat si tady legendární snímek Dívka na koštěti by bylo zbytečné. Každý z nás na něj během svého života alespoň jednou narazil. A když nepřímo na něj, tak alespoň na chytlavou písničku, která celý snímek provázela. Mladičká kouzelnice se poprvé objevila v povídce dětské spisovatelky Hermíny Frankové Čarodějnice na koštěti, kterou vydala v roce 1968. O své inspiraci pro její vznik později řekla tohle. Než jsem psala povídání o dívce na koštěti, chodilo tehdy po ulicích plno holek v takových nadrchaných, rozčepířených účesech. Říkala jsem si, že by to mohly být hezké čarodějnice. Časem se dostavily úvahy, jak by se na svět taková čarodějnice dostala, co by si tu počala, no a podobně. Ale zájem o čarodějnice a čarování měl ještě jiný důvod. Tehdy se totiž všude vyplňovaly dotazníky, které pátraly po původu každého člověka. Byl-li původ buržoázní, bylo to pro dotyčného nemilé. A tak mě jednou napadlo, jak by bylo krásné mít původ, jaký by nikdo nepředpokládal, tudíž by ho nemohl vecpat do nějakého dotazníku. Původ čarodějný. Právě tenhle text se stal odrazovým můstkem pro scénáristu Macourka a režiséra Vodlíčka. Ti za sebou měli již tři společné celovečerní projekty. Komiksovou Kdo chce zabít Jesse, detektivní Konec agenta V4C prostřednictvím psa pana Foustky a zabrousili i do vod sci-fi ve slavném snímku Pane, vy jste vdova. Dalo by se klidně říct, že Dívka na koštěti byla jejich vysněným projektem. Vorlíček se už nějakou dobu chtěl vrátit zpátky k dětskému filmu, který měl rád. Macourkovi zase námět umožňoval zpracovat jeho nejoblíbenější téma, a to sice střed reality a fiktivního pohádkového světa. Jenže když si oba pánové povídku přečetli, nebyli z ní úplně nadšení. Režisérovi přišla pro film příliš nezajímavá, neboť se v ní vlastně nic moc nedělo. Mladá čarodějnice na koštěti v ní létala nad kasárnami plnými vojáků, ti po ní pokukovali a občas se do něj zamilovali. Hlavní postavě chybělo nějaké pevné zázemí, se kterým by šlo pracovat. Námět tedy vzali a kompletně ho přepsali. Jediný problém, který se jim postavil do cesty, bylo jméno hlavní hrdinky. Vorlíček si ho představoval jako exotické a hlavně takové, aby přilákalo mladé lidi do kin. Později na jeho vznik zavzpomínal následně. Jelikož to měl být film pro teenagery, chtěl jsem do toho jména nějak včlenit slovo sex. Vyslovit je ale ve společnosti bylo v té době skoro nemyslitelné. Přesto jsem ale chtěl písmena ze slova sex nějakým způsobem využít. Všelijak jsem je přesouval, přeskupoval, až vznikla Saxana. Kde jsou sice jen dvě písmena z toho původního slova, ale myslím si, že zní docela dobře. Když jsem výsledek svého snažení sdělil tenkrát Macourkovi, byl nadšen a řekl jen, to je ono. Konference se blíží. Vyzkouším si vás. Co je to tam vzadu?
ty jsi jí dala tahák. Prosím, ano. Saxano, vstaň! Aha. Proměna živé bytosti v neživou a naopak. Tak ty chceš podvádět. K tabuli! Předvedeš nám proměnu v krkavce. Nenapovídat! Tak víš to nebo ne? Tak jsem po... Vederex. Rebeke Plex. No prosím, to jsem si mohla myslet. Ona vůbec netuší, jak vypadá krkavec. Našel jste zvonit? Přineste mi z kabinetu krkavce. Prosím, já už vím. No? Dek jsem po... Krumplex. Promiňte, paní učitelko, ale tyhle ty krávoviny jsme přece vždycky dělávali ve škole v přírodě. Takhle to vypadá, když se někdo místo učení pláká. Píši ti další pětku. Můj notes. Zajímavé je, že ani v první verzi scénáře nebyl zobrazený žádný pohádkový svět a vše se odehrávalo čistě v realitě. Teprve v dalších verzích přibyly scény ze školy kouzel, díky nímž mohli tvůrci oba dva světy postavit do ještě většího kontrastu. Když měli konečně scénář hotový, předložili ho na Barandově k schválení komisi a šli domů. Věděli, že samotný proces schválení projektu mnohdy trval i několik týdnů. O to větší bylo jejich překvapení, když se jim následujícího rána doma rozhřinčel telefon a dramaturgové je začali nahánět s tím, aby okamžitě začali točit. Žádný jiný snímek nebyl v dějinách celých ateliérů schválený a připravený k natáčení v tak rekordním čase, jako právě Dívka na koštěti. Důležité bylo najít ideální představitelku. Těch se tvůrcům hlásili doslova stovky. Každá mladá herečka a zpěvačka po roli toužila a byla schopna udělat cokoliv, aby filmaře zaujala. Vorlíček ale věděl, že nehledá jen prázdnou krásku, ale dívku, ze které by vyzařovala energie a divák by uvěřil tomu, že není z našeho světa. Jednou z adeptek byla například ostravská legenda Věra Špinárová. Ta později přiznala, že pokaždé, když komedii sleduje v televizi, tak někde uvnitř sebe trochu lituje, že jí to nevyšlo. Další možnou Saxanou se stala herečka Milena Steinmaslová. Ta měla nějaký čas roli dokonce již téměř v rukávu a údajně rekvizitáři pro ní měli již nachystané ušité kostýmy. Jenže pak Václav Vorlíček vyrazil do semaforu na představení, ve kterém hrála Petra Černocká. No a tušíte správně. Hrála v něm čarodějnici. Z nadcházejícího projektu byli všichni nadšení. Každému, kdo se pohyboval v nějaké filmové profesi, totiž bylo jasné, že má šanci stát u zrodu něčeho výjimečného. Jediným člověkem, který si občas nespokojeně zabrblal pod vousy, byl kostýmní výtvarník Teodor Pištěk. Toho rozčilovali hlavně kostýmy pro pohádkové postavy, zvláště ten pro mnohorukého ředitele školy, kterého si zahrál skvělý Josef Bláha. No to je pěkná věc. Pane řediteli, tohle ona musela udělat schválně.
Víte, co se může stát? Takové trdlo. No? Za 44 hodin se ale přece stejně vrátí, ne? A co kdyby vypila odvar z babského ucha? To by se pak nevrátila nikdy. No vidíte, to jsem zapomněl. Půjdete za ní a budete ji hlídat. A jestli něco provede, tak se raději nevracejte. A odešla odtud jako co? Jako ovce nebo jako žába? Jako sova. Natáčení samotné se pak stalo ohromnou atrakcí pro Pardubice, kde strávili filmaři nejvíce času. Nejvíce natáčelo v době letních prázdnin, takže plac byl neustále obklopený dětmi a zvědavými lidmi, kteří se přišli na vlastní oči podívat na Vladimíra Menšíka, Stelu Zázvorkovou nebo neskutečně živelnou Helenu Růžičkovou. Někteří z nich se na místa natáčení vraceli i poté, co se filmaři vrátili do ateliéru. Hledali totiž pověstnou kašnu na Pernštýnském náměstí, kterou se bylo možno dostat do Říše pohádek. Bohužel, ta nebyla reálná, ale pro účely natáčení ji vytvořili lidé na Barandově. Tady to přece není tak špatný. Poslední, proč si chceš vrátit už teď? Mě to tu nebaví. Dobře, ale v tom případě vyříš panu řediteli, že já se vrátím až ráno. Já totiž slíbil paní Vondráčkovi, že jí pomůžu s prádlem. Ona má pračku. Podívej. Tak říkáte krbem nebo studnou? Krbem nebo studnou. Děkuju. Tamhle jsou. Kde jsou? Asi spadli dovnitř. Tak je to v suchu. Spíš mokrus. Přidáme tam králíky a hotovo. Přestože se Petra Černocká směle vrhala do většiny kaskadérských kousků, jakými bylo třeba létání na koštěti zavěšeném na ocelových lanech, jednou odmítla vyjít režisérovi vstříc. Jednalo se o scénu, ve které měla Saxána vyskočit z okna. Herečka ale nedokázala překonat svůj strach z výšek. Vodlíček se jí ani nesnažil nějak dlouho přemlouvat. Jednoduše vyběhl na ulici, kde si vytipoval jednu z procházejících studentek, která byla Černocké podobná. Té napsal omluvenku do školy a ona bez problému z okna vyskočila. Snímek se proslavil nejen u nás, ale i v zahraničí. Precizními filmovými triky, které v té době neměly obdoby. Zvláště ne s takovým rozpočtem, jaký se dostával československému filmu. Triky vznikaly přímo na place a jejich autor, filmový architekt Oldřich Bosák s kameramanem Vladimírem Novotným, na jejich přípravě nechali neskutečné hodiny času. Kde je klika? Není. Aby nikdo neutekl. Jenže oni zapomněli, že Kolumbus přijede lodí. Vodou jde. Oni nás tady zavřeli. Není tady někde koště? Ne. Ale daj se tady hrát kuličky. Jestli máš džůlek, můžeme si zahrát. Nesát! Zarache beteme valo ketax. To jsem ráda, že se to povedlo. Honzo, musíš mi poradit. Co se stalo? Kde mám ruce a nohy? Tak se mi zdá, že dostaneme všichni svědací kazajku. Například scéna,
ve které prochází Jan Hrušinský scénou bez hlavy, se natáčela tak, že herec dostal na ramena těžkou kovovou konstrukci, v níž bylo natažené bílé plátno. Na něj se pak promítala fotografie pozadí. Celý záběr vyžadoval naprosto precizní naplánování, během kterého se s hercovým pohybem musela pohybovat i většina světel. Ostatně sám Hrušinský na natáčení zavzpomínal pro server i dnes takhle. Byla to hezká a na svou dobu vynalézavá triková komedie. Kameraman Novotný vymyšlel řadu triků na koleně a maloval je na scénář. Dnes by se stejné triky a se stejným výsledkem dělali v drahých trikových studiích. Vzpomínám si na scénu v Blázinci, kdy Saxana vytáhne z kapsy Honzovu hlavu a nechá ji oživnout. Pamatuju si dodnes, jak jsem byl celý den napresován v nemocničním stolku a pan režisér s panem kameramanem se dohadovali, jak to nejlíp udělat, aby skrz ten stolek bylo vidět. Nakonec celý trik vyřešili pomocí soustavy zrcadel. Tak jakou knihu? Lexikon kouzel. Tam to všechno je. A kde je ten lexikon? U nás. Tak ho přines. A jak bych se tam dostala? Autobusem! Byla byste tak laskavá, nevšímala si nás. Co je to? Krištof Kolumbus. Přijíždí po kouskách. Prosil jsem vás, abyste si nás nevšímala. Ono to mluví! Prostě přepracovaná. Já v takovém případě vidím ovce. Nebo krávy. Ale, pane doktore, ta hlava mluví. Je to mladý Bláha? No, no, star. Ale uklidni se, hochu, jako lékař přece vím, co je možné a co ne. Ta hlava mluvila s tou Kudláčkovou. Ježiš. No a? Co? No, no, tak se na to půjdeme podívat. Sedí. Jo. To jsem blázen. A pojď už, než někdo přijde. Kam to? Padni hlout. Udělej něco. Tak jsem po Krumplex. Tohle aspoň poctivý blázinec. Vidíte, krávy? Jsem taky přepracovaný. To je normální. Kde je Saxana? Že ty seš Krištof Kolumbus. Kde máš loď? No vidíte, sestro, tahle hlava přece nemohla nikdy mluvit. Tak jako ty krávy neexistují. Za rozum. Hrušinského kolegové si z něj na natáčení často utahovali, neboť se zamiloval do představitelky Saxany Petry Černocké. Zatímco všichni ostatní herci po večerech nenápadně mizeli v nedaleké hospodě, on se k ním nepřidával a snažil se s ní trávit co nejvíce času. Ona ale jeho náklonnost nezdílela a tak vše nakonec zůstalo jen u platonické lásky. Dívka na koštěti měla premiéru 8. září roku 1972 a přišlo na ní do kin téměř 2,5 milionů diváků. Saxána nejvíce převrátila vzhůru nohama život mladé Černocké, která byla i interpretkou notoricky známé písně k filmu. Ze dne na den se z ní stala hvězda, kterou na ulici poznával každý Čech.
Slavnou Saxánu pak musí dodnes na všech svých koncertech zpívat, aby její fanoušci odcházeli domů spokojeni. Jediným zádrhelem snímku se stal představitel jednoho z kluků, kteří se snažili čarodějku využít ve svůj prospěch, Michal Hejný. Ten byl problémovým studentem již na konzervatoři a když ho následně vyhodili z divadla, kde měl angažmá, tak se rozhodl emigrovat do Spojených států. Ani tam se ale jako herec nedokázal prosadit a nakonec zemřel na AIDS v pouhých 41 letech. Kvůli jeho emigraci v roce 1978 museli filmaři udělat k filmu nové titulky, protože jinak by snímku hrozilo, že skončí zbytečně v trezoru. A to by byla škoda. Na to, proč se z dětského snímku stala taková legenda, odpověděl Vorlíček novinářům z deníku následovně. Jsem přesvědčen o tom, že to byla šťastná trefa, protože když se nějaký film hraje 40 let v nejrůznějších televizích a nejenom tuzemských, asi se povedl. Myslím, že to byl dobrý nápad kombinovat realitu s nereálnem, tedy svět lidí se světem pohádek. Tehdy jsme si vymysleli, že kdesi pod zemí existuje svět, kde žijí pohromadě různé bytosti. Mají tam svůj život, svůj denní řád, děti tam chodí do školy, mají předměty, třeba jako hodinu zmenšování. Navymýšleli jsme si takové věci a snažili se o co nejzábavnější formu, což nám právě pomocí těch nadpřirozených bytostí a kombinace s živými bytostmi docela vyplatilo. Poněvadž nejen, že to vytvořilo docela zábavný příběh s určitým napětím, ale stačili jsme ho s Milošem Macourkem naplnit dostatkem humorných situací. Takže se o filmu dá říci, že je to fantastická komedie. On si myslí, že když má tatínka desetihlavým vrakem, že se nemusí učit. No to mě nezvědí. To je náš učitel zmenšování. Je moc hodnej. Dále. Co si přejete, princi? Pan profesor Bajaja se dává poroučet a prosí, jestli byste mu mohla na chvíli půjčit lexikon kouzel. Ovšem, ovšem. Vyřiďte mé srdečné pozdravení. Děkuju. Děkuju. Na místa. Není to tak lehké stát se princeznou. Radím vám dobře. Učte se. Saxano, ty už jsi zpátky? Ze které jsi třídy? Z 9. A. Jak to ještě neznám. A jak jsi se to oblékl? Dělej. Co tam máte? Lexikon. Drž ho. No. Popla. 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 Kolego bystro zraky. Kolego dlouhý. Ke mně. Popla. Popla. Popla! Co se děje, pane příteli? Popla! Kde jsi? Pojď ke mně! Lexikon! Odpad si svou hlavu! Ty zbytel! Jsi zdravoplak, zbebete! Nech samoplex! Vy jste nezavolali tu sáň, když jsem to říkal! Jsou pryč! Neumíte se v takových situacích chovat! Když já umím jenom hrnečku vás. Zavedu povinně judo.
Úspěch Saxany a jejich dobrodružství ve světě lidí zaujal západoněmeckou televizní stanici natolik, že si u Vorlíčka s Macourkem objednala rovnou celý seriál. Jednou z podmínek bylo, že bude stejně jako snímek těžit z kontrastu reálného a pohádkového světa. A jak všichni dobře tušíte, během několika let příprav se na světě objevila stejně kultovní Arabella. V roce 2011 se pak příhody dívky na koštěti dočkaly pokračování. To se jmenovalo Saxana a lexikon kouzel. Bohužel se jednalo ve všech směrech o zklamání, které bylo navíc ještě umocněné tím, že fanoušci snímku měli přehnaně velká očekávání. Největším problémem bylo to, že film nevznikl v hlavách pánů Vorlíčka s Macourkem, ale byli osloveni producenty, aby se ještě jednou k celému příběhu vrátili. Ti nakonec souhlasili a poskládali nepříliš vydařený příběh, kterému chyběla ona radost z fantazie a objevování nových světů. Poctivé ručně dělané triky nahradila pak 3D animace, na které pracovalo přes 20 animátorů. Ti vytvářeli 25 unikátních postaviček a do snímku dodali celkem 650 trikových záběrů. Ve výsledku se ale ukázalo, že diváci nestojí o moderní filmařské postupy, ale o příběh, který je dokáže pobavit, a o postavy, s nimiž rádi stráví 2 hodiny v přítmí kinosálu. Kritici snímek strhali a ani diváci z něj nebyli nijak nadšení. A v zahraničí tam to nebylo o moc lepší. Na premiéru snímku na festivalu v Cannes v roce 2012 přišlo pouhých 10 diváků. Ve chvíli, kdy se na plátně objevily závěrečné titulky, seděli tam jen 2. A to byl definitivní konec celé říše kouzel.